Dobrý den, vážené kolegyně, kolegové. Téma jsou oligosacharidy mateřského mléka, nejnovější poznatky v oblasti klinického výzkumu. Já věřím, že o oligosacharidech jste slyšeli v posledních letech mnohokrát, tak pokusím se uvést v přednášce alespoň některé studie, které doufám třeba, že jste ještě neslyšeli. Přednáška je sponzorována firmou Nestlé. Na začátek bych se rád věnoval některým základním charakteristikám HMO, zejména jsou to tedy data z preklinických studií, potom co víme o HMO v mateřském mléce, observační studie u lidských jedinců, kde víme, že samozřejmě randomizace možná není, čili jsou to data z observační studií, a potom uvedu jeden nový výzkum od právě firmy Nestlé, randomizovaná kontrolovaná studie na novou náhradní kojeneckou mléčnou výživu obsahující 5 kombinaci HMO. Bifidus faktor, tam je zajímavá historická linie, kdy vlastně některé složky mateřského mléka zkoumali samostatně pediatři, mikrobiologové a biochemici a v 50. letech se ty dvě linie vlastně shodly na tom, že to, co každý zkoumá trošičku z jiného pohledu, je jedna a táž záležitost a začalo se tomu říkat oligosacharidy mateřského mléka neboli takzvaný bifidus faktor, o kterém se vědělo, že podporuje vznik vlastně takzvaně prospěšných střevních bakterií. HMO určitě jste slyšeli mnohokrát už, jsou třetí nejvýznamnější, nejzastoupenější složkou mateřského mléka po laktóze a lipidech. Je jich velké množství, zatím se jich podařilo identifikovat přes 200, ale když se budete dívat na ty práce a poslouchat přednášky, tak vždycky se dozvíte nejvíce o těchto 3 skupinách. Fukozyl, laktóza, potom jsou to sialylované vlastně oligosacharidy a něco, čemu se zkráceně říká LNT nebo LNNT. Ta směs těch HMO vždycky potom obsahuje buď 2 nebo 3, případně více, ale v takovém případě se z některých těch skupin generují minimálně 2 zástupci HMO. Když se podíváme na dynamiku v mateřském mléce, tak všechny 3 ty základní skupiny mají sestupný trend v průběhu laktace. Tady je akorát trochu výjimka u těch LNT, které ještě do 17. dne stoupají, ale dá se říct, že po 120 dnech laktace je obsah přibližně poloviční než v kolostru, kde je významně jednoznačně nejvyšší obsah a zároveň u mléka maminek, které porodili nedonošené děti, je ten obsah vyšší než u těch, které porodili donošené, ale je tam obrovská interindividuální variabilita, o které se ještě zmíníme. To, co je důležité, že v kravském mléce oligosacharidy prakticky nenacházíme, to znamená přirozeně by náhradní kojenecká mléčná výživa se očekávalo, že tedy nebude obsahovat HMO a tudíž je potřeba ji dodávat. Určitě se setkáte ještě s pojmem sekretorka, nesekretorka, to je označení vlastně situace, kdy se v mateřském mléce buď vyskytují nebo nevyskytují specifické oligosacharidy. Je to dáno aktivitou fukozyltransferázy, ty existují v několika různých variantách a ještě je tam spojitost s Lewis faktorem krevních skupin, čili v podstatě na základě různých kombinací aktivit těch enzymů vznikají tyto 4 kombinace, sekretorická pozitivní, Lewis pozitivní a tak dále. Přičemž nejprevalentnější v populaci je ta double pozitivita 69% a dalších 9% jsou ty SE pozitivní, LE negativní, takzvané maminky. Ale nesmíme si to misinterpretovat tím způsobem, že když je maminka non-sekretorka, že nebude mít oligosacharidy mateřského mléka, ona určitě má, akorát má jiné složení. Vidíte, že tady řada těch oligosacharidů tam je, čili to je taková častá misinterpretace. A další misinterpretace je, že máme 4 jasně definované kategorie, přičemž se v podstatě ale ve skutečnosti jedná o spojité spektrum různých typů a kombinací těch různých oligosacharidů. Je to jedna velká, bych řekl, magie. Metabolismus u kojence, jistě vás napadne, co se teda stane, když kojenec pozře oligosacharid mateřského mléka, tak
99,9 řekněme, nebo 99% toho efektu se děje přímo v tom trávicím traktu. Tam je ten hlavní efekt. Vstřebá se poměrně malé množství, ale vstřebá se a ukážu vám i studie, že i ten systémový efekt, i přesto, že se vstřebá přibližně 1%, tam nějaký může být a my samozřejmě nevíme, jak významný fyziologicky je, ale každopádně nelze o HMO mluvit jenom jako o lokálních působcích, které mají vliv výhradně na střevní mikrobiotu a střevní funkci. Každopádně základní funkce HMO se předpokládá i na základě řady teoretických dat. Vazba na patogeny, prebiotická funkce, vliv na imunitní funkci, diferenciaci TH lymfocytů, podpora funkce střevní bariéry, ale z těch systémových efektů pravděpodobně i vliv na adhezi imunitně aktivních buněk a to, co si myslím, že je zajímavé, hlavně ty sialylované oligosacharidy, vliv na centrální nervový systém a jsou i studie podporující hypotézu vlivu na kognitivní funkce. Takže i přesto, že se jich nevstřebá mnoho, ten systémový efekt tam být může. Jak jsme říkali, asi 80% maminek má tu takzvaně pozitivně sekretorickou funkci. Tady je rozdělená vlastně komunita matek podle toho, jestli porodili děti císařským řezem nebo vaginálně. V obou dvou těch případech, v případě, že se jedná o tu sekretorku, tak vlastně se u těch dětí ve stolici objevuje větší zastoupení bifidobakterií, což se předpokládá jako pozitivní vlastně prebiotický efekt oligosacharidů. Tady na velmi malé skupině pacientů, kterou potom dosledovali 2 až 3 roky, chyba možná malých čísel, nevíme, ale zdá se, že ty děti od těch sekretorických maminek mají přetrvávající prevalenci vyšší těch bifidobakterií i po poměrně dlouhé době od ukončení toho kojení. Jsou práce, které dávaly do souvislosti HMO a některá rizika, zejména u novorozenců. Tady to je poměrně velká práce u nedonošených po 32. gestační týden, 410 dětí. A jednak se hodnotil vlastně genotyp té fukozyltransferázy, jednak ten H-antigen, vlastně klasický základ glykoproteinové formace krevních skupin a jeho vysoký či nízký obsah ve slinách. A vidíte, že rizika některých zásadních parametrů, jako je úmrtí těch nedonošenců, nekrotizující enterokolitida sepse, se zdála, že jsou asociována jak s tím genotypem, tak s tím fenotypem a zdá se, že by to mohlo mít nějakou souvislost. Celkem pragmatická záležitost se týká průjmových onemocnění, opět vyšší výskyt kampylobakterových a i středně a významně těžkých průjmových onemocnění u těch dětí, kde byla nízká koncentrace 2FL v mateřském mléce těch maminek. Jsou to asociační studie, observační, čili je tam samozřejmě i riziko jistých confounding faktorů a totéž IgE asociovaný ekzém, jeho výskyt ano a ne. Je to u dětí s pozitivní alergologickou rodinnou anamnézou porozených císařským řezem, hodnocení ve 2 letech ve vztahu k obsahu 2FL v mateřském mléce. Existuje i systematický přehled observačních studií, nemáme na to dnes časovou dotaci. Ty studie se věnují vlastně asociaci obsahu HMO a výskytu alergických a infekčních onemocnění. Vidíte, že těch studií je celá řada, odkazuji vás v tomto případě na níže uvedenou citaci. Hovořili jsme trochu o systémovém efektu, o vstřebávání, o možném ukládání v centrálním nervovém systému, o vlivu potenciálně na kognitivní funkce. Tady to je práce, která je vlastně prováděna z nekropsí u kojenců, kde se snažili stanovit tedy obsah kyseliny sialové v mozkové tkáni. Vidíte, že jednak je tam postupný nárůst s věkem v době úmrtí toho kojence, čili to by svědčilo pro nějakou akumulaci a je tam i vyšší celkově obsah té kyseliny sialové u těch, které byly kojeny mateřským mlékem ve srovnání s dětmi, které dostávaly náhradní kojeneckou mléčnou výživu, čili takový určitý patofyziologický náhled do toho, že je možné, že se přeci jenom některé ty oligosacharidy vstřebají a jsou použity pro stavbu mozkové tkáně u těch zcela nejmenších. A z funkčního hlediska je tady jedna asociační práce, vlastně zase vztah
HMO 2FL v mateřském mléce a hodnocení kognitivního vývoje ve 24 měsících. Samozřejmě opět asociace, observační studie, ale dohromady s tou předchozí prací by to mohlo napovídat určitému centrálnímu efektu. Budeme-li se věnovat situaci v klinických studiích, kde už ta randomizace možná je, protože tam zkoumáme děti nekojené a obvykle dostávají v dvojitě zaslepeném režimu různé druhy náhradní kojenecké mléčné výživy, tak se můžeme podívat vlastně historicky zpátky. Už do roku 2012, před více než 10 lety, se objevily první práce na náhradní kojeneckou mléčnou výživu obohacenou o HMO, potom se přidaly práce na ty kombinace vlastně 2 HMO a ta práce, kterou bych vám rád představil, ta se vlastně týká kombinace, kde jsou vlastně 2 ty fukosilované oligosacharidy a 2 ty sialované a v kombinaci s tím LNT. Co o tom říká EFSA, FDA, už dneska jsou vlastně HMO povoleny v použití v náhradní kojenecké mléčné výživě, jsou jasně stanoveny dávky, v kterých se mohou podávat a v jakých kombinacích, zatím se to týká té kombinace těch 2 HMO, ale pokud se doloží dostatek dat z těch moderních studií, tak předpokládám, že do budoucna bude plně umožněno ty další různé prokázané kombinace používat a dostanou se do běžného použití. Ta studie, kterou budu prezentovat, vlastně kombinuje těchto 5 oligosacharidů, tady jsou vyjmenovány. Design té studie je celkem jednoduchý. Nábor dětí, které z nějakého důvodu nemohly nebo maminky nechtěly je kojit, tak byly označeny teda jako formula FET skupina, rozděleny randomizací na 3 skupiny. Jedna dostávala běžné mléko bez obohacení HMO, ta skupina TG1 dostávala nižší dávku těch 5 HMO, TG2 vyšší dávku a k tomu nerandomizovaná skupina kojených dětí, které byly tedy sledovány a jejich parametry porovnávány paralelně s těmi 3 randomizovanými skupinami. Celková doba sledování 15 a potom ještě bylo vlastně dosledování dále těch měsíců, ale podávání té intervenční formule bylo do doby 15 měsíců. Tady je potom ještě trošku podrobnější rozpis. Skupina 1 měla tu dávku 1,5 gramu na litr, skupina 2 2,5 a tady je vlastně, co se dělo s tou výživou do 4. měsíce. Tam bylo výlučné krmení tou počáteční formulí, mezi 4. a 6. postupné zavádění příkrmů a ve 6. měsíci se změnila vlastně ta formule u obou 2 těch skupin a dostávali dávku 0,5 HMO gramů na litr a od 12. do 15. měsíce už jenom 0,4, to znamená, byly tam minimálně 3násobně nižší dávky, což ale odpovídá té dynamice, tak jak to známe z toho mateřského mléka a k tomu ta skupina těch kojených dětí jako samostatná nerandomizovaná skupina. Základní charakteristika souboru, srovnatelné parametry ve všech skupinách bez statisticky významných rozdílů, lehce numericky, lehce vyšší počet vaginálních porodů byl v té skupině těch kojených dětí, ale statistický rozdíl tam nebyl. K těm výsledkům byla řada parametrů, které se hodnotily různými markery. Tady vidíme střevní propustnost hodnocenou pomocí clearance alfa-1 antitrypsínu ve stolici. Vidíte, že vlastně ta skupina těch dětí, která dostávala tu studijní formuli, ať už je to skupina 1 nebo skupina 2, tak měli statisticky významně nižší obsah alfa-1 antitrypsínu ve 3 měsících, 6 měsících to statisticky významné nebylo. U těch kojených dětí tam se to odůvodňovala ta vyšší hladina tím, že alfa-1 antitrypsin je přítomen v mateřském mléce, takže se předpokládalo, že to je vyšší hodnota, která jehož původ je tedy v mateřském mléce. Další proxy marker imunitní funkce byl sekreční IgA, opět jeho obsah ve stolici. Ve 3 měsících, 6 měsících vidíte tady výsledky, kdy se vlastně ve srovnání s tou kontrolní skupinou objevuje vyšší výskyt tohoto markeru, ať už je to ve skupině SG1, tak ve skupině SG2, to znamená nižší a vyšší obsah HMO v té testovací formuli. Střevní prostředí obecně bylo hodnoceno pomocí pH stolice, tak tady zase je vidět ten posun v tom 3. měsíci,
směrem od té kontrolní skupiny, která nedostávala tu studijní formuli. Podobný trend je vidět i v tom 6. měsíci. Některé ty statistické údaje se potom během mezi tím 3. a 6. měsícem začínají už rozbíhat, protože tam docházelo k zavádění těch příkrmů, nebyla to 100% výživa tou testovací ani tou kontrolní formulí, takže to jsou možná faktory, které mohou mít vliv na to, že v tom 3. měsíci jsou ty výsledky mnohem přesvědčivější, kde ještě teda byla ta výlučná výživa pouze těmi formulemi. Tady je hodnocení celkové vlastně diverzity střevního mikrobiomu. Když se podíváme na baseline, vidíte, že tam je poměrně velká disperze v té principal component analýze. Ve 3 měsících, 6 měsících už i opticky se to denzně vlastně nějakým způsobem blíží, s tím, že ta kontrolní skupina, to jsou ty zelené, tak ta vlastně jako jediná zůstává tou svou diverzitou poměrně daleko od toho kýženého cíle, kterým je vlastně ta diverzita u těch kojených dětí. Trošku blíže, když se podíváme na složení středního mikrobiomu Bifidobacterium longum, opět 3., 6. měsíc, vidíte statisticky signifikantní rozdíly od té kontrolní skupiny. Samozřejmě, že je tam určitý trend přiblížení se tomu zlatému standardu, a to je vlastně složení toho mikrobiomu u dětí plně kojených anebo kojených s podáváním těch příkrmů. Úplně opačná situace je u Clostridium difficile, kterou obecně považujeme za spíše nevhodnou součást střevní mikrobioty, takže když se podíváte na 3. a 6. měsíc, tak v obou dvou případech ta studijní formule byla asociována s nižším obsahem Clostridia ve stolici těch dětí. A ještě je tady potom subanalýza, která se soustředovala pouze na děti porozené císařským řezem a hodnocení vlastně bifidobakterií. Jsou tady pro porovnání uvedeny ty děti kojené, ale z nich byly vlastně vybrány pro tu analýzu děti porozené vaginálně, čili to je takový, řekněme, až jako nedostižný cíl v tomto případě, ale i tak se zdá, že skutečně v těch 3 a 6 měsících tam je určitá statistická signifikance těch výsledků a ten trend. Potom ještě autoři té studie použili takovou poměrně komplikovanou, sofistikovanou matematickou metodu, kterou se snažili složení té mikrobioty v různých časových obdobích převést na něco, čemu říkají trajektorie mikrobiomu, to znamená, jak postupně se ten mikrobiom mění a posuzovali to vlastně s postupujícím věkem a jakým způsobem se tomu blíží nebo neblíží ty děti, které dostávaly tu testovací formuli. A byl tam teda rozdíl vlastně v tom časovém období u těch dětí s testovací formulí, ty se významně přiblížily těm kojeným dětem po relativně kratší době než ty děti v té kontrolní skupině. A potom ještě byla analýza statistická těch takzvaných outliers, odlehlých hodnot, kdy se zdá, že v těch skupinách testovaných bylo méně odlehlých hodnot a autoři to vlastně používají jako argument pro podporu těch jejich tvrzení, že je tam méně odlehlý hodnot, že ty výsledky jsou konzistentnější a jsou tedy tím pádem z jejich pohledu důvěryhodnější. Když zkoumáme novou náhradní kojeneckou mléčnou výživu, neptáme se vždycky jenom na efekt, ale ptáme se i na to, jestli je bezpečná, jestli ty děti na ní budou dobře růst. A tady ve všech těch parametrech jednoznačně se prokázalo, že tělesná hmotnost k věku, ale i tělesná délka, obvod hlavičky i body mass index ve všech těch skupinách byly srovnatelné, nedochází tam k žádným, řekněme, bezpečnostním signálům, jak se říká v zahraniční literatuře, takže lze tuto formuli použít zcela bezpečně a ty děti nejsou po antropometrické stránce nijak ohroženy. Takže na závěr studie poukázala na to, že tato vlastně kombinace 5 oligosacharidů může mít příznivý vliv na bariérovou funkci střeva. Tam jsme to vlastně viděli hodnoceno pomocí alfa-1 antitrypsínu, imunitní funkce, sekretorické IgA, střevní prostředí hodnocené pomocí pH, střevní mikrobiom. Viděli jsme řadu analýz, ať už na konkrétní
Bifidobakterie Clostridia, tak na tu trajektorii, která vlastně sama o sobě je pravděpodobně samostatným příznivým efektem vyplývajícím z těchto dat a zároveň se ukázalo, že použití té studie je bezpečné a děti na ní adekvátně rostou. Děkuji vám za pozornost.